Welcome to Le Castellet as we return from across the Atlantic for the 2018 French Grand Prix. The last time Formula One cars raced at the Circuit Paul Ricard, Alain Prost took Ferrari's 100th Grand Prix victory and the 42nd of his own illustrious career. That was 28 years ago, when half of the drivers on the grid today had yet to be born. And how, I wonder, will that legacy continue in the modern era? The Circuit Paul Ricard then, a 3.6-mile track 25 miles east of Marseille. 15 corners here, 6 to the left and 9 to the right, with the main overtaking chance expected going into turn 8. Top speeds today should be around 205 miles per hour. Also here, of course, is Anthony Davidson. Let's talk briefly about Stoffel Vandoorne. As ever, the threat of unreliability is never far away, and indeed they'll be starting out of position today due to a power unit component change. So it's going to be a difficult task to move forward from there. Everyone has to deal with penalties or reliability issues from time to time throughout their career. You just have to suck up the pain and get on with the job at hand. Today isn't about performing a miracle to put the car back where it should be. It's about effective damage limitation. We're almost ready to go then. This is what the starting grid looks like for today's race. It's Williams in pole position there, with Sebastian Vettel starting alongside. Looking down the rest of the grid, we have Raikkonen, Ricciardo, Max Verstappen, and Ocon, Hülkenberg, Perez, Sainz, and Lance Stroll, Bottas, Gasly, Lewis Hamilton, and Magnussen, Leclerc, Hartley, Fernando Alonso, and Marcus Ericsson. Grosjean and Stoffel Vandoorne completes the grid. Tell me about some positions that are not on the solo U-turn for offense. I will do tricky on the main career. Takže F je na 2018. Dnes takový už po páté se mi povedlo zajet kvalifikaci pole position. Opravdu po páté? Nespomínám si, ale vím, že pole position mám. No, pole position se získal i minulé sezóně v Rusku. Tak to je asi čtvrtá pole position. No, minulé v kalendě určitě jsem za pole position, ale závod... Když tu druhou polovinu závodu jsem totálně zmrvil. Ale Lance Stroll to dotáhl a zachránil tak čest Williamsu. Když ještě o Lance Strollovi, tak se ho dneska v kvalifikaci dokázal porazit v rivalitě. Asi po osmé. Že páně, to už mi kecu, taky vzpomněte na pole position se mi nebo já během jízdy. Podepení zase jako vždycky. Tak, teď přijde restart. Myslím, že i v Číně jsem získal pole position. Ne, v Číně jsem... Azerbajdžán. Myslím, že Azerbajdžán. Tak Vettel se dostal přede mě. Tak a Vettel ujíždí.
opposite the Salts. His name is Pitvinto. Shaburu Prina Super Soft Tech. I touch well and make it later. Let's use some of this energy. Increase the ERS deployment. Jsem taky přemýšlel, kam přestoupit, který jestli vůbec přestoupím. Asi si potřebuji zajet do boxu okolo dřív. Pokud si to zmít Undercana Sebastiana Fekla, tak má zájde boků dříve. A už jsem v boxech. Tady taky už není cesta zpět. Takže... Ten na posledních místech. A tady jsi si sám propad. Měli přijít okno k zastávkám v boxe. Thank you.
trailing our teammate by 15.0 seconds. Ale nikdo nezajíždí. Já jsem absolutně nejrychlejší druhý sektor. A už zajíždí stopa Fandona. A už je tam první jezdec v boxech a další. Zatáhl i můj tým, můj kolega Lance Stroll. Zase samozřejmě nevím, že to tím by se tady byl Kimi Räikkönen, ale mě zajímá Sebastian Vettel. Tečka už. O tom už vím, Jeffe, o tomhle už vím. Vettel v boxech! Teď to bude buď anebo! Buď se dostou přepadat anebo ne! A jsem před ním! Undercut mi vyšel! Tak teďka hlavně neblbnout a neopakovat tu Kanadu, kde se si rozbil přední křídlo a nedal flashback a když skutoval, jsem se propadal až mimo body. To jsem úplně poslední, vyšpal jsem se akorát na 12. místo, ale za 12. místo se žádný bod nedával. I to se stává.
tenkrát. Náskok na Fetla je 4 vteřiny. Charges high. Let's increase ERS deployment to up the pace. Ale jestli jestli by tohle to nebyl můj poslední závod na Vlien. Protože než začne další sezóna, tak se adaptují součástky. A já nedokážu vůbec předpovědět po jiných týmu, jestli se to adaptují nebo ne. Když u Mercedesu víme, že ti se to vůbec neadaptovali. Ale zatím, co se tady kecal, tak je dvojice su Ferrariu dojela. Už jsou za mnou nalepení. Tak on si hád. Musím zapnout hot lap. Kontakt se Sebastianem Vettelem. Jo, má opět zapnutý hotla, jinou stopu, jinou stopu, čpe se to vzul také, Kimi Räikkönen. A problém! Jedno Ferrari mě sestřelilo. A Kimi Räikkönen se nutí mezi týmovým kolegou a mnou. A tohle je výsledek. A teďka zapínám svůj první flashback. Je to nebylo málo, tak jako nevím, před metrem a už točí taky na první místo. Už je na 3 kola. Ale ještě nemůžu požít, bátovky spaly vám. A takže před mě, co se bojí mezi oběma, jestli Ferrari.
a kontakt! Rozbité přední křídlo a další flashback. Nezdáhal se tu druhou zatáčku. A Vettel se chce vrátit na druhé místo. Došlo k kontaktu. To je zimno a Kimi Räikkönenem. A už nás dojel Max Verstappen. Ale šníči zdávno mají skopené za ní křídlo. Vettel jako raketa se... Tam naznačil útok, ale musí se zase brát v útoku Kimiho Räikkönena. To všechno se děje, Max Verstappen na Red Bullu. Let's turn up the ERS deployment and burn some of this energy. Jo. Na posledních dvou pozicích je tam jeden jezdec Haasu a Stoffel fanou z McLarenu. Další skopené za ní křílo. Petr Räikkönen, Verstappen a taky na Force Indie. Ajajaj, já musím teďka použít flashback, protože... Hrubá chyba z mého pohledu. Je to Esteban Ocon. Francouzský závodník. Velké ceny Francie na na britském voze. A problém. Někdo nám odstupuje ze závodu. A je to Brandon Hartley. Všem se si žlutých zón. Tady máme Brandona Hartleyho. Tady přední si to protiž dozávali Lance Stroll a Carlos Sainz. Tak to byl technický problém. A tím jezdcem, který bojuje se Stoffel Fontainem, je Romain Grosjean. Teď už pět jezdců bojuje a první místo. A poslední kolo! Poslední kolo závodu! A já tady bojuji o své první vítězství! Když pojíždíme... kolem stojícího Brenda Hartleyho, kterého jsem nezaznamenal, myslím, že by ano. Jestli taky ne, tak... Každopádně poslední je to, že Brandon Hartley nepokračuje. A Verstappen je třetí. Sebastian Vettel spadl až na páté místo. Tam teď by měli jedno kolo vydržet. Target. Drop down to mix too soon.
Velice rozhodující poslední sektor! A další žlutá! Platon má, že je městecí Renaultu má problém, pojďme se na něj podívat. Skutečně Grosjean Fandon s technickými problémy až vzadu. A Carlos Sainz defekt! Carlos Sainz mi nevydržela! Levá přední pneumatika! A pořád spadne až na to 19. místo. Tak tady... Ale šákový zavlajka! Tam jsem použil na tři flashbacky! Je to tady! Dámy a pánové, to se není pravda! Sen se stal skutečností! Kanem, to jsem odčinil! A tohle je výsledek! I think a large part of the result comes down to temperament. They were able to get everyone around, and that's allowed them to get the best out of the car to maximize the radost u Williamsu. Sebastian Vettel až pátý. Esteban Ocon se před někdy ještě dostal. 31. Vettel by měl být na čtvrtém místě. Kdysi dávno jsem podepisoval s Dimi Williams jako nejhorší stájí. Ale závody plynuly a my jsme se dostávali až sem. To bylo tak, to by byla ta největší rozlučka. Nejlepší rozlučka, jakou jsem by mohl vykonat. Here's how things look in the driver's table. Well, the gap at the top of the championship has been cut down. A ty se vás po 6. sektor PS, asi vším fůra, budu profas Indy. 7. Daniel Ricciardo, 8. Valtteri Bottas, 9. Nicole Kimmer a 10. Lewis Hamilton. Good battle, sensible driving. He can be pleased with that performance today. Mimo bodem Renzo, Kevin Magnussen, Pierre Gasly, Fernando Alonso, Charles Leclerc, Marcus Ericsson, Stoffel Fandor, Romain Grosjean. Carlos Sainz nakonec ztratil skoro celou vteřinu na Romaina Grosjeana a jediný, který nedojel, je Brandon Hartley. Držím si stále páté místo. Ocon se posunul na místo 9. s ziskem 13 bodů. Hulkenberg se také posunul před Lance Strolla a dále bez změny. A Williams se posunul na třetí místo! Force India se posunula na místo čtvrté, Mercedes spadá na místo páté! Yes! Amazing performance out there. You must be really happy. Jo, to jsem, Claire, to jsem. The top points today. Was it a comfortable win? Pohodlné vítězství? Another podium. You must be getting used to it up there. Další podium. Pochválíme oddělení pohonné jednotky. Do you think your rival learned from his battle with you? Potřebuji si zvýšit sportsmanship. Well, it looks like your luck has changed. Things went a lot better than last weekend, didn't they? Co vylepšit? Nebo že jsme na to asi z šasí. Appreciate your time. Tak. Si ten díl ukončím předčasně. Tady vidíte, že jsem vyhrál rivalitu na tlence. Cože? A to už je stejně jedno. Ukončuje to předčasně. Děkuji, že jste se dívali a zatím nasledanou.